Já jsem Kerry a jsem tu společně s Medikem. Čusko. A tohle je náš kanál nový. Je to kanál, kde budeme to my dva, teda. Už tady máme první video, to je intro naše. Tohle je prostě informačka. Na tomhle kanálu uvidíte informačky, tým hry, Jo, to je jasný. gameplaye, let's playe a takový kraviny prostě dál. Třeba i nějaký tagy a takový. To je prostě krátký video, o tom, co tady o tomhle na tomhle kanálu bude. Doufám, že se na tohle krátký video líbilo, dejte like, komentář a čus čus.